Na náměstíčku u obecního úřadu v Branticích se opět po roce setkáváme, abychom společně rozsvítili vánoční stromeček a nasáli vánoční atmosféru. Slavnost adventní neděle obohatili svým vystoupením členové souboru mysliveckých trubačů ze Slezské Harty. Jako každým rokem zde bylo pro návštěvníky připraveno občerstvení, svařák a punč pro zahřátí a opravdu překrásné sladkosti, které pekly maminky z Branticko-Radimského klubíčka. Dámy a pánové, takže skladbou, která má název Znělka klubu trubačů, se vám představil soubor mysliveckých trubačů ze Slezské Harty. A v našem krátkém vystoupení bychom vám chtěli přiblížit trošku loveckou mysliveckou hudbu, kterou my myslivci hrajeme při různých příležitostech, ať už to jsou hony, nebo rozsvěcení vánočních stromů a podobné společenské akce. A další skladbu, kterou tady máme, tak má název Průvod vesnici s veselými muzikanty a napsal ji pan doktor Vacek, což je autor, žijící a bývalý dlouholetý předseda klubu trubačů při Českomoravské myslivecké jednotě. Takže znělka Průvod vesnici s veselými muzikanty. Na památku nebo jako malý dárek pro své blízké si mohli občané nakoupit drobné vánoční dekorace, také výrobky od maminek z klubíčka. Pro děti i dospělé zde byla opět zvonička štěstí a děti mohly hodit do poštovní schránky své dopisy pro Ježíška. Stromeček září, zvonička štěstí zvoní, tak ještě rychle nakoupit pár drobností a přesuneme se do místního kostela, kde na nás čeká adventní koncert v podání gospelového sboru
Keep Smiling Gospel z Orlové. Tak, dobrý podvečer, je to pro mě mimořádná událost. Pro vás, kteří tady chodíte pravidelně, tak to umíte spočítat, že je to 10. jubilejní adventní koncert, který se tady v Brantickém kostele dnes odehraje. Chci vás tady přivítat s tím, že každý adventní koncert je pro někoho kulturním zážitkem, pro někoho duchovním zážitkem, kéž by to bylo pro vás obojí. Chci poděkovat, tady pan starosta, ale já chci poděkovat všem ze zastupitelstva, ne za to, že je dnes adventní koncert, ale že něco, co už trvá 10 let, tak to je velká tradice. A kéž Bůh požehná všem, kteří to za ty roky dávali dohromady, a to není jenom záležitost jednoho člověka, pana starosty, ale všech, kteří nějakým způsobem tohleto vždycky podpoří. Těmi malými věcmi, aby se to tady nějak do puntíku nachystalo, a když už tak zkušenostně je, najít někoho dobrého, dalšího a dalšího, aby vystoupil, tak hledáme stále dál a dál, když řeknu od Brantic. No a jsem za to rád, že teď jsou připraveni v zákristii vystupující z Orlové a z okolí, tak v tuto chvíli je přivítejme potleskem a přeju vám i jim, ať se vše podaří. Vážené dámy, vážení pánové, milé děti. Blíží se konec roku 2016 a my jsme se zde opět setkali na našem tradičním koncertě a jsem velice rád, že jste přišli tak hojném počtu, jako chodíte už 10 let. Za co jsme velice vám vděční a jsme rádi. Myslím si, že dnešním dnem a závěrem tohoto dnešní adventní neděle třešničkou na dortě bylo vystoupení úplně super hudebního pěveckého sboru Keep Smiling Gospel z Orlové pod vedením Tomáše Stančika a manželů Lidie a Štěpána Jančovi a dalších těch počinkujících. Za to vám velice děkujeme. Bylo to něco nádherného. Děkujeme taky paní Kašinkové. Kde pak ji máme? Vážené dámy, pánové, milí hosté, chci vám popřát hodně zdraví, štěstí, lásky, veselé Vánoce a taky mnoho úspěchů v roce 2017. A v dnešní době, jak to vidíme, přejme si mír ve světě, což je pro nás důležité, kromě zdraví. Děkuji